Zdravím vás u nového videa, tentokrát 21. díl z modpacku Craftoria. Za kamerou jsem tentokrát nic nedělal, takže ano, vám to ukážu. Každopádně v první řadě, než začneme, tak bych vám chtěl poděkovat za úspěch minulého videa, protože za nějaký dva dny od vydání jste tam nechali skoro 80 lajků, takže díky moc. A samozřejmě, pokud se vám tohle epizoda bude taky líbit, tak na ničem nezapomeňte hodit like. A samozřejmě, jako na začátku každého videa, bych chtěl obrovský moc poděkovat všem sponzorům kanálu, protože cením vaší podpory. Doufám, že si ji zasloužíme nadále. Samozřejmě, kdyby to byl někdo nový, komu se můj content líbil natolik, že mě chtěl finančně podpořit, tak může skočit pod video, kde na tlačítko připojit se a jako bonus dostane, že moje videa uvidí o dost dřív než všichni ostatní. Stejně tak bych chtěl ještě jednou obrovský moc poděkovat všem lidem, všem fanouškům, co mi poslali pod tuhle sérii celkově. Vlastně super díky, takže díky moc za finanční podporu, fakt si toho vážím. A my se do toho teda pustíme. No, v minulý epizodě, pokud si pamatujete, tak jsme si udělali Warden Farmu a snažil jsem se získat Echo Shardy. Ale bohužel jsem to trošku nepochopil, myslel jsem, že Echo Shardy padají z Wardena a nakonec jsem zjistil, že z Wardena nepadají, nachází se normálně v Ancient City. A nakonec jsme teda zkoušeli ještě si udělat ten data model, který ani nevím, kam jsem si upřímně dal, jestli jsem ho hodil zpátky do skladu, nebo jsem ho hodil sem. Jo, tady ho mám. Zkoušeli jsme to dělat tady přes ten data model, to nám taky nevyšlo, protože my je musíme vlastně zabít ručně. Na to jsem trošku možná vymyslel způsob, jak by to asi šlo udělat, ale musí se to vyzkoušet. Jinak taky konečně už máme první den léta po doslova 126 dnech, nebo respektive teď to začalo 126. dnem, takže doslova celý rok máte ty čtyři období, jak v reálu. Takže docela hustý, jakože je to takhle na dlouho. Takhle na single to asi úplně není, spíš na ty servery by se to asi hodilo, ale já to až tolik neřeším. No, my to teda hnedka půjdeme vyzkoušet bez dalšího zdržování, takže já se portnu teda do Piglin Farmy. Myslím si, že jsem to teda vypínal, já si tady vezmu nějaký Jelly Babies zase, aby jsme to měli čím napájet. A zkusíme, mě napadlo, tady když vypneme všechny tři a budeme zapínat jenom ten prostřední, kde musíme tu páčku teda dát v oblok níž. Jo, akorát mě to teďka. Jo, jinak jsem se za kamerou zapomněl jsem zmínit, vyrobil tady personál shrinking device, bohužel to se splnilo quest, já jsem ani nevěděl, že to byl quest, takže jsem ho splnil tak jako omylem. Každopádně zarovnával jsem zase trošičku, to už jsem teda nechtěl zmiňovat, ale co už, když už jsem o tom začal, trošku jsem tady začal zarovnávat zase tady tu naší novou baseku, takže jak můžete vidět, už to mám, nějaký progres už tam jde aspoň vidět, tak bych to teda nazval. Bude to teda nadlouho, jak jsem říkal, ale až začneme s těma building gadgetama, tak pak už to tak hrozný nebude. No, já to vidím tak, že tady vždycky zapneme ten mob masher, počkám, až ho to nahituje na nějaký rozumný HPčka a pak ho prostě dodělám mečem. A to by se mi teoreticky do toho data modelu mělo počítat. Stačí mi jich takhle zabít 6, aby to teda stačilo. Takže já dosáhnu takhle na tu páčku, nedosáhnu. Tak počkej, já to udělám takhle. Teď už na ní dosáhnu. Jo, teď už na ní dosáhnu. Takže si je takhle spawnem. Já nevím, nechal jsem to teď zablí nebo ne. A nevím, jestli ten mobmasher jsem nenechal zaplý. Ale spawneme zatím jenom jeden, aby jsme to vyzkoušeli, jestli tahle metoda vůbec bude fungovat tak, jak chci, aby fungovala. Takže tady zapneme ten mobmasher. Ten by ho měl teda začít hitovat. Tak, necháme ho teda nahitovat. A o jeden hit jsem ho teda přetáhl, dobrý no. Musím se napočítat, kolikrát si můžu dovolit ho vlastně hitnout a pak to po každý vypnout. No, bude to trošku takový ošemetný, ale jiný způsob, jako nevím, mě se nechce hledat další jen CTčko, tak to řeknu na plnou hubu jako. Takže bych byl radši, kdyby jsme to udělali takhle, no. Co se dá dělat? Tak, teď se mi povedlo spawnout dva, oni dokonce na mě útočí a i hezlové, že zkusíme je trochu teda nahitovat. No počkej, tak tady ty dva teda ne. Ty necháme zabít teda normálně. Hele, počkej, kde on tam je? Jo, teprve teďka jsem spadnul, jo. Nebo jo, on je takhle bokem daný. Aha, počkej, tak to zkusíme vypnout. Já se teda nabaštím, protože jinak mě tady za chvilku zabije. Což mě možná zabije i tak, ale co už se dá dělat? No, počkej, hele, tak to ne, to bychom teda nebyli kamarádi, chlapče. Tak, cipni. Počkej, to musíme vymyslet nějak líp tohle. Tak, povedlo se mi zase spavnout jenom jednoho, takže na něm bychom to teda mohli už konečně vyzkoušet. Já jsem se to tady trošku vykopal, takže si ho tady zkusíme teda nahitovat. Jestli jsem počítal dobře, tak na 9 hitů ho to zabilo. Takže teoreticky napočítáme do 8 a pak to vypnu, jestli se mi to teda povede. A pak bychom ho měli teoreticky být schopný na pár hitů pak už dozabít, takže to vyzkoušíme ještě jednou. No, tak schválně, takže raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, kolik mu to nechalo? 64. Nevím, jestli to je teda úplně jako jeden hit, ale jo, teď už ho doděláme v pohodě a počítalo se to. Paráda, takže takhle já udělám ještě těch 5 dalších, aby jsme měli aspoň ten basic model a pak to můžeme švihnout do toho simulation chamberu a bude to. Tak, tady máme dalšího, tomu to nechalo 37, takže to není úplně konzistentní podle toho, kolik mu to dá HP. Takže budu si muset dávat bacha, ale očividně těch 8 prostě funguje, 8 hitů. Jo, aha, takže 8 není úplně konzistentní, protože teď ho to na 8 zabilo. No, dobře, no, takže. Není to úplně 100%, ale aspoň něco, už máme dva zabitý, takže ještě 4 a bude to tam. No, teď se mi nechtěně povedlo spavnout 2, takže nevím, jestli to nebude
úplně problém. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak nevím, jestli to oba dva udělalo na 8 hitů, ale to se uvidí. Jestli jo, tak to je fajný, jako jestli ne, tak to není fajný. Chcípli oba? No jo, už máme jenom dva, tak super, tak to funguje. Tak já schválně teď ze srandy tady chvilku počkám a nechám jich tam spawnovat víc, jako než jenom dva, třeba pět. A uvidíme, jestli to bude fungovat i tak, protože jestli jo, tak bych si mohl nafarmit víc než jen ten basic model. Tak teoreticky bych tam mělo být pět, takže to budeme očekovat, jestli to bude nebo nebude fungovat. Takže to zkusíme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, nehitlovo je to úplně všechny, to jsem viděl, že to nehitlo všechny. Ale ono očividně ani nemusím možná nahitovávat tím, protože ten meč jim dává dobrý damage a oni nic extra mi teď takhle v tomhle stavu nemůžou udělat. Takže já si jich tady klidně nafarmím víc. No hele, počkej. To jsem možná lehce zakřikl. Fuck. No, už jsem je teda dozabil. Každopádně není to úplně spolehlivý tohle, ale asi si nafarmím teda ještě těch 9 dalších, abych měl aspoň ten advanced model a měli jsme tam trošku vyšší šanci na drop toho predictionu, z kterého vlastně my budeme získávat ty jako čardy. Jo, jinak jsem taky zapomněl zmínit, zase jsem si updateoval modpack, fakt se divím, že po tolika updatech mi ještě neskoruptoval tyho save, protože většinou jsem s tím měl docela blbý zkušenosti. Nevím přesně, co se stalo, co jsem se koukal, tak možná tady přibyla nová questová linka z Ars Noveu, protože to si nejsem, jestli tu byla. Možná jo, ale jelikož tam není ještě vůbec nic odemčený, tak trochu pochybuju o tom, že tam byla, ale jistý si nejsem. A jinak jsem si changelog nějak nečetl, takže jenom abyste viděli, že jsem si updateoval modpack, myslím, že je verze 1.7.2 teďka. No, já jsem tady zpátky do té farmy dal tady ty entity conveyory místo těch mobmešrů a teď to funguje mnohem líp, protože teď si můžu fakt úplně všechny nahitovat 8krát a pak jenom zabiju na pár ran, takže takhle asi nafarmím těch wardenů mnohem víc. Já schválně tak ze srandy zkusím tady z jednoho toho XP solidifieru si vzít tady ty XP upgrady a hodit je do toho, protože by mě docela zajímalo, jak rychle to potom bude spawnovat, takže to zkusíme a budeme doufat, že tady teďka tyho si nesoftlocknout, jo, tady tímhle s tím. Jenom pět jich tam jde teda dát, ale zkusíme schválně zapnout, jak moc to zvýší, to máme jednoho, druhého, třetího, no jako je to o hodně rychlejší, co si budem. No absolutně netuším, kolik jich tam je, takže se budu hodně divit, pokud se mi povede všechny zabít, bez toho ani by oni zabili mě, ale uvidíme. Tak. 8krát hitlí všichni, jo, ale očividně to nehitlo všechny, protože tam mají některý ještě furt 300 hápek. Ale očividně to bude fungovat, no sem tam mě takhle hitnou, možná mě sem tam zabijou, ale to vůbec nevadí, já tady mám warp, takže tohle mě vůbec netrápí, dáme zpátky akorát piglin farma, tak tohle to si akorát vždycky vezmu zpátky a jdeme dál. No, měl jsem jich tam 14, takže se nedivím, že to úplně nefungovalo to podle mých představ, ale furt to funguje dost dobře, takže já si to nafarmím ještě na ten další tier, ani nevím který, jak, myslím, že Supreme nebo něco takového. No, teď bych tady teoreticky měl být 6, což mi akorát chybí na to, aby se mi vylepšil ten data model na další tier. On se mi tam spawnul dokonce i nějaký skilled warden, tak ten bude trvat o něco díl na zabití, ale to je poslední, co mi teďka chybí na vylepšení toho modelu, takže ho tady akorát rychle zabijem. Moc nechápu, občas po mě nejdou vůbec, občas po mě jdou úplně tyho furt. Nechápu moc, jak to funguje, ale whatever. Každopádně máme superior, ne supreme, teda to jsem se spletl. Tak, můžeme jít teda domů, hodíme to do toho simulation chamberu, jestli tam máme ještě nějaký ty simulation matrixy, jestli už nejsou všechny sdělaný na ten vidr data model, co tu máme, ten je furt na advanced dokonce jenom, co už, takže wardena máme dokonce i lepšího. Tak, tohle co si tady vezmeme, takže máme v tomhle tom zrovna 14 těch nedrstárek, ty už jsem tady dokonce i craftil. Tady z toho ani nevím, co bude padat za ten generalized prediction, nevím, jestli taky bude padat ender, každopádně hnedka první nám succeedl ten prediction, jo, a bude taky padat ten ender, takže z tohle, když dáme teďka sem, až se mi tady předělají ty nedrstar, nebo počkej, já to takhle vypnu, dáme to takhle a můžeme z toho teda dělat takhle echo shardy, super. Nevím, kolik těch echo shardů budeme potřebovat úplně, protože si nejsem jistý už, na co to bylo všechno potřeba, jo, my to budeme potřebovat tady na tyhle ty shelfky, takže těch budeme potřebovat docela dost v tom případě, ale hlavně my to budeme potřebovat tady na Shadow Plus. A na to ještě potřebujeme dokonce shriekry, takže já budu muset jít do toho Deep Darku, protože ty shriekry z toho nepadají, že jo? Ty žádný nemáme. Počkej, já jsem to ještě napsal blbě, tady žádnýho nemáme, já myslím, že jsem nekopal žádný. Tady máme ten senzor akorát, takže pro ty shriekry si budeme muset ještě skočit. No, takže tady jsem teda v Deep Darku. Ježiš, on se mi hnedka spawnul, jo, nějakej, poslouchám. Jak to, že se spawnul hnedka? No, on tady zůstal ještě od minule, to je dost možný vlastně. No, tak budu doufat, že mě teda nezabije, no. Ani nevím, jak ho donutím se despawnout, já jenom potřebuju ty shriekry teďka dva pozbírat. Bych si mohl udělat tu Shadow Plus Goo a pak už to vlastně nebudeme vůbec potřebovat tady. A zkusím teda utíkat, nevím, jestli je to dobrý nápad, protože absolutně nevím, kde je spawnlej, to už si jako z minulý epizody fakt nepamatuju. Já mám nějaký katalyst, to nepotřebuju, já potřebuju shrieker získat. Ne, tady jsem tady zabil mimika a padl mi z něho Crystal Harf. To dává srdíčka navíc, jo? Místo čeho by to bylo? Místo ničeho, to je to, tak super, životy zdarma. A už začínáme dostávat darkness, takže tady už někde. Jo, tamhle ho máme. Aj. Nevím, jestli se mám radši odportovat, protože nevím, jestli budu schopný mu utíct.
Jde po mně furt? Jo, jde po mně furt. Kurde. Tak počkej, já ho zkusím navíc takhle sem a pak to jenom oběhnout v rychlosti. Ale když on se umí vlastně přeteleportovat, mám takový pocit. Tak zkusíme to tady takhle oběhnout teďka. Jo, počkej, aha, to nikam nevede. Kurde. Dobrý, tak já se tady zakopu takhle. On sice může střílet skrz zdi, ale to mi až tak nevadí. Snad, budeme doufat. Já jsem si vzal sebou nějaký točky, vzal jsem si sebou nějaký točky, jak je to dobrý. Tak on je tady hnedka někde u mě. No, hned u mě, přímo doslova. Dokonce dostává od něčeho hit. Tak já se tady takhle vystavím. Tak, dáme si točku ještě sem. A budeme doufat, že nás, no, nezabije, ale ono nás asi zabije, počkej, já se radši odportu. Jak to udělat, jo, mám se, že on se respawne po nějaký době, když tam nebudu. Tak, zkusil jsem kompasem najít další Ancient City, takže uvidíme, jestli tentokrát to bude úspěšný. Posledně ten kompas nás poměrně zradil, počkej, já se ho dám takhle do handy, ať vidím furt, jak je to daleko. Ještě nějakých 90 bloků od toho jsme, takže uvidíme, jestli nás to tentokrát fakt zavede tam, kam potřebujeme. No a vypadá to, že spíš asi ne. Zase jsme na slepým bodě. Teď jsme doslova 0 bloků od toho, jo. To jsem si teda nevšiml, hele. Když počkej, já jsem se nakopal trošku pod to, kam mi to ukazovalo, a fakt jsem se prokopal do Ancient Cityčka. Tak super. Tak možná to samý, stejnou chybu jsem udělal v minulý epizodě, že jsem prostě nekopal níž pod to. Dobrý, takže teď akorát potřebujeme vypozorovat Shriekra, jo, hnedka tady máme jednoho, jsem si říkal, že to bylo nějak blízko. Kurva, on se mi hnedka spawne, jo, počkej, takže tebe si vezmem, pomalu ale jistě, budu doufat, že ho stihnu vykopat. Jo, super, to máme jednoho Shriekra, tak prosím tě, Darkness, jdi do prdele. Tak a tamhle vidím hnedka dalšího, super, takže toho bych si šel taky vykopat a nevím, jestli se tady porozhlídnem. Ale asi, já si tady hodím warp, lomeno set warp Ancient City, jo, ještě to umět napsat, ale správně. Tak, to bychom měli warp teda udělaný a teď se potřebuju nějak dostat, já nevím, jestli ten jetpack dělá zvuky, co slyší ty senzory, budu doufat, že ne. Jo, tak slyší, dobře, takže rychle to vykopat, než se na mě spawne warden a to je všechno, co my tady potřebujeme. Tak, super, to máme druhý shrieker a jdu do prdele. Tak, super, no, takže co dalšího potřebujeme na to Shadow Pulse Goo teda. Chybí nám Skulk, jo, takže tam jsem se mohl teda taky nakopat, teď tam budu muset jít zase zpátky, kurva. Ten Void Shimmer, nebo jak se to jmenuje, to už máme tady, myslím, to je ono, ne? Void Shimmer Goo, jo, takže to si tady vezmu a teoreticky už nám stačí nazbírat si jen ten Skulk, nebo počkej, nepadá on, že to padá ten katalyst, ne, počkej, teď se nejsem jistý, tady z toho taky něco padá. Jo, Skulk katalyst. A ten nám bude ne úplně k ničemu, ale na to, na co my to teď potřebujeme, to není. Počkej, a co je tohle? To je taky ten katalyst. Dobře, takže půjdeme ještě zpátky do toho Ancient City. Zpátky. Najdeme si tady Skulk a já ho tady vykopu normálně takhle toho trošku víc, ať máme. Jo, nevím, to jsem ho nakopal extra nějak moc. Počkej, já mám furt nastavený Vein Miner špatně, ne? Jo, měl jsem tam 2000 bloků nastavený. Dobrý, no. Takže si to tady půjdeme sebrat pěkně. Máme tady pár staků, no. To bude stačit. Nevím, na co všechno je Skulk teda, ale on se určitě nestratí. Ještě by měl kvůli tomu rupnout pickaxe, abych se pěkně nasral, jen kvůli takový blbosti. Dobrý, takže to teda máme tohlensto, máme tohle a tady máme echo shardy. A to je teoreticky všechno, co na ten další goo potřebujeme, ne? Jo, Shadow Pulse Goo, super, takže máme ten nejlepší goo, co existuje. Nevím, proč se nám nesplnil quest. To je trošku divný, to se musím mrknout. Jo, protože já neměl dost toho asi. Dost všeho ostatního na to, aby se mi to splnilo, nebo... Já prvně musím splnit asi ten Celesty Gem, aby se mi to splnilo. No, to nevadí. Tak, položím si mi tady Skulk, položím si tady ten Shadow Pulse Goo. A myslím, že ten Celesty Gel... Nebo Celesty Gem, nebo jak se to jmenuje, ten máme tady, myslím, Celesty, jo, ten máme tady, super. Nevím, jestli na něčem máme už Fortune, myslím, že jsem Fortune na nic nedával, ale tady bych ho měl mít. Fortune, jo, tady máme sedmičku, takže tu si hnedka vezmeme, vyrobíme si nový pickaxe, rovnou na Netherite si ho hodíme. No počkej, to nemusím ani snad hledat, ne? Vezmeme si tady nějaký tyčky, nevím, jestli na to máme ještě dost diamantů, ale myslím si, že jo, jo, tady máme diamantů tři prdele, takže takhle. Vezmeme si Smithing Template, takhle a vezmeme si jeden Netherite ingot. Těch Netherite budeme potřebovat možná víc, budeme muset jít možná zase zpátky do Netheru, protože na ten Shadow Pulse, co máme teďka, budeme potřebovat, počkej, to jsem ve špatné mašině, budeme potřebovat Netherite bloky, což je docela jako extrém, co si budem. Efficiency na to asi dávat ani nemusím, ale Unbreaking na to hodím radši. Nevím, kolikátku můžem, zase tam nechci házet úplně zbytečně moc, dáme tam klasicky trojku, já ten Fortune zas až tak často nevyužiju. Takže to nepotřebuju zase nějak hrotit. Tak, dáme si tam teda Unbreaking a dáme si tam takhle. Jo, počkej, aha, já nemám dost XPček, dobře. Já si upřímně ani nejsem jistý, jestli ten Fortune na to bude fungovat. Teoreticky by měl, ale máme tam teda Fortune 7, takže zkusíme to s ním vykopat, co to udělá a dostaneme 4. No, nevím, kolik se získává teda normálně, ale takhle máme asi nejvyšší šance.
Máme teda 22, super, teď už se nám posplňovaly všechny ostatní questy a máme teda ten Celesty Gem. Ten zatím na nic potřebovat nebudu, potom až na questy, který bych si taky chtěl zanedlouho splnit, ale teď se chci dostat hlavně k tomu poslednímu materiálu, což je teda Raw Eclipse Alloy, respektive Eclipse Alloy, až to přepálíme. Takže to se právě získává pomocí Netherite bloku, jestli se pamatuju, jo, block of Netherite. Takže si tady uděláme teda pár bloků, co můžem. Můžeme teda bohužel jenom tři, no, co se dá dělat. Tak, a co ty papáš? Jo, ty papáš katalisty, no, tak ještě, že na ně máme farmu více. A i skulk žereš, jo? No dobrý, tak vezmem skulk, toho máme víc. Tak, to jdeme teda nakrmit, tak, a teď by to mělo, jo, už začít předělávat na ten Eclipse Alloy, super. No, mezi tím, co se to bude předělávat, tak my si vezmeme tady Digital Miner, si ho tady vypůjčím zase s dovolením bez něj. Tak, budeme potřebovat teda zase ten generátor, ten máme, myslím, ve skladu a máme tady, já nevím, jestli jsem ukradl tenhle, nebo mám svůj, když jsme šli poprvé kopat vlastně Netherite. To si nejsem nějak teďka jistý, takže se podíváme do skladu. Jistý si nejsem. Takže budeme potřebovat gas burning generátor, ten tu máme určitě. A podívám se teda na tanky, nebo gas, ne? Tank, chemical tank to byl. Jo, tady máme s Ephelainem, super. Takže to máme teda takhle a to je víceméně všechno, co potřebujeme. Ještě radši si vezmu Universal Cable, abych to měl lepší na propojování. A dáme teda Warp Nether. Tak. Co tu děláš, prase, ty vole? Nevím, na kterou stranu jsem šel posledně, když jsem tady kopal Netherite, takže uvidíme. Jak jsem to tak blbě řekl, uvidíme, jsem chtěl říct. Tak, prdnem ten Digital Miner třeba sem. No i když, počkej, já se radši zakopu, protože bych docela nerad, aby mi to Ghast odpálil potom. Tak, to by teda mělo fungovat, takže tady dáme reset, config, tebe dáme pryč a dáme new filter, tag a dáme hvězdička Debris, myslím, jsem dával, teď se nejsem jistý, ale myslím si, že jo, dobrý. Jo, super, to by mělo teda fakčit, tady na tebe dám akorát takhle ten chemical tank, to by mělo taky fungovat a teď to můžeme teda zapnout a nějakých 120, jo, to našlo, ta 112, nevím, počkej, já dám ještě stop na chvilku, reset, config, kolik tam mám radius, 60, jo, to je docela dost, to se nevím, že ho to našlo tolik, ale stíhám to vůbec? Stíhá ten generátor? Vypadá to, že jo. Ten teda generuje nějakých 35 tisíc a ty žereš akorát 35 tisíc. A dobrý. Tak, tady máme všechno vykopaný, takže se zase přesuneme o místo dál. Máme teda necelý dva staky. To si myslím, že úplně stačit nebude, takže ještě popolítneme o nějaký kus a podíváme se ještě někde o nějaký ten ancient debris. Tak, si myslím, že jsem ulítl docela velkou vzdálenost, že by to nemělo už být ve stejném rádiusu, jako byl ten předchozí vlastně mine. Takže se tady zase trošku zakopem, tak. Ježiš, on je tu láva, jsem úplně nechtěl, počkej, tak to musíme teda zlikvidovat. Tak, super, to by měla být krize zažehnána. Tak, hodíme semka ten Digital Miner, teda zapojím to tady úplně stejně, jako jsem to měl poprvé. Já už na sobě nemám tu lepku, že dostávám fire damage furt. No nejspíš jo, to jo. Dokonce i začne postavička takhle poskakovat. No, nestihl jsem to. Začne takhle poskakovat, když to jo, když jí to takhle bolí, nebo když hořím, tak. Tak, config ten vlastně měnit nemusíme, jenom dáme start. Jo, dalších 70, super. Tak, takže jsem skončil s nějakýma, dejme tomu třema stakama ancient debris, takže jestli si pamatuju dobře, tak se to dávalo do crusheru. Jo, z toho máme tři a to pak projedeme teda enrichment chamberem a máme vlastně strojnásobený násobný yield, dobrý. Takže to naházíme teda do crusheru, to nám udělá dirty netherite scrap, ten, jak jsem říkal, protáhneme enrichment chamberem a máme klasický netherite scrapy. Dal jsem si tam předtím vykopat ještě nějaký gold, ale myslím si, že to by neměl být problém, toho tady máme poměrně dost tady, takže v pohodě. A já ještě nějaký gold vlastně můžu ušetřit tím, že to udělám v infusing factory, takže já si tady naberu nějaký gold a pak to taky hodím do toho enrichment chamberu, udělám z toho enriched gold a pak všechen ten netherite ingot uděláme tady v tomhle. No, takže máme nějakých 9,5 staků netherite scrapů. Mělo by to být teda 2:1, dva netherite scrapy ku jednomu enriched goldu vlastně. Takže si počítám dobře, tak budu potřebovat nějakých 4,5 až 5 staků goldu předělat. Takže 1, 2. Počkej, ono to nejde do enriched goldu? Možná z dustu by to šlo, těžko říct. Jo, jasně, já to potřebuji udělat z dustu. Dobrý, takže 5 staků hodíme do crushing factory. 1, 2, 3, 4, 5 a to by mělo víc než dost. No, koukám, že tady naše Eclipse Alloy už se předělalo, takže to zkusíme vykopat, ale ono očividně ten fortune na to fakt nefunguje. No, teď jsem dostal jenom 3. Tak já nevím, buď ty vyšší enchanty jsou rozbitý, že fakt prostě vyloženě nefungují. Já se schválně zkusím vyrobit klasickou Fortune 3, což by byla vanila samozřejmě, na klasický diamantový pickaxe jenom. A jestli ta bude fungovat, tak aspoň vím, proč ten armor stojí tak za hovno, za který stojí, protože prostě ty vyšší enchanty nefungují tak, jak mají, což je klidně možný. Ale to se všechno uvidí. Takže uděláme si diamantový pickaxe, vezmu si teda ještě Fortune 3, raz, dva, tři. Tak, to máme klasickou vaniláckou Fortune 3, tak, ta by měla svítit normálně šedě, protože není vylepšená.
jedna. Tak, nějaký netherite už si můžeme začít dělat pomalu, jak se nám to tady bude předělávat, takže tam hodíme ten gold a hodíme tam ty netherite skrepy a to nám dělá teda netherite dust a ten my pak můžeme přepálit na netherite ingot. Super. Jo, já jsem trochu blbě počítal, protože očividně to potřebuje 4 ty netherite skrepy. Jasně, ono to přeje 4, no. Takže jsem se s goldem trošilinku přepočítal, ale to vůbec ničemu nevadí, goldu máme poměrně hodně. Takže máme tady nějakých 2,5 staků netherite ingotu, takže my z toho uděláme zase bloky a zkusíme z toho udělat ten eclipse aloe ještě další. No, takže tady máme nějaký 2,5 staků netherite ingotů teda, takže z toho tady uděláme bloky. Vyrobíme se jich teda 6, aby jsme pěkně celý ten goo obklíčili. Tak vezmeme si tady radši ještě jeden skulk, kdyby náhodou to chtělo znovu papkat, což nevím, jestli to bude furt jakoby nakrmený, ale vypadá to, že možná i jo. Takže to tady takhle obskládáme. Tak, teď by nám to mělo vyrobit po toho Eclipse aloe poměrně hodně a uvidíme, jestli ta Fortune 3 na to bude fungovat. A jestli jo, tak už aspoň víme, proč ten armor nefunguje tak, jak má. No, tak už to máme předělaný. Tak, teď máme teda 11 a když to teďka vykopu, tak mi padly 4. Teď nevím, teď zase 4, 18, 21, jo, takže ten Fortune na to prostě absolutně nemá žádný efekt v tom případě. Když ani klasická Fortune 3 nefunguje, tak to prostě asi nemá efekt. No, takže máme nějakých 31 toho Eclipse aloju. Nevím, jestli se to dá nějak zdablovat, mám takový pocit, že se to nedalo, že se to dalo prostě jenom přepálit. Jo, takže to prostě jenom přepálíme a začneme kraftit. Tak, 31 ingotů, super, tím se nám teda splnil další quest a já bych si z toho právě chtěl zkusit vyrobit ten armor, protože jak můžeme vidět na chestplateu, jde přidat flight upgrade, který nám vlastně dovolí lítat jako v kreativu, což by se mi fakt líbilo. Nevím, co je na něj teda potřeba. Flick ho to, já nevím, jak se to... Počkej, tak já napíšu jenom just dire things a zkusíme to najít tady. Upgrade flight, to bude ono. Ojojojojoj, ok, tak to si asi nevyrobíme teda v tom případě. To si určitě nevyrobíme, creative flight. No, každopádně si myslím, že bychom tady mohli nějaký ty questy už dosplnit, aby jsme tady tu questovou linku měli, ne úplně hotovou, i když teoreticky, my jsme ji asi mohli splnit už úplně celou, nejsem si teda stoprojistej, ale myslím si, že většinu věcí už jsme schopni vyrobit. No, takže začneme tady tím Blaze Goldem, což by měl být samozřejmě jenom gold, gold předělaný u toho gůčka. Takže já si tady vezmu tady teda nějaký gold, uděláme si nějaký bloky, i když počkej, ten Blaze Gold bychom možná nějaký mohli mít, co? No, něco málo tady máme, to je akorát na armor set. Jestli si pamatuju dobře, 24 to by mělo být na armor set. Takže si z toho vyrobíme teda celý armor set, takže takhle máme legíny, helmu, chestplate, jo, úplně akorát, takže 24 budeme potřebovat po každý. Takhle, tak super, máme celý quest teoreticky splněný. Jo, super. Každopádně toho Blaze Goldu samozřejmě budeme potřebovat mnohem víc, protože tam jsou ještě nástroje. Takže si stejně budeme muset nějaký ještě dovyrobit. V příští epizodě už je jasný, co budu dělat, musím si tady spravit konečně ten systém, protože už ho máme docela dlouho plný, už pár epizod a furt jsem to nějak jako neřešil, už bych to asi měl začít řešit. No, ten gold se předělává hodně rychle tady u toho teda. Tak rovnou jsem si nadělal i nějaký ten ferrycore, aby jsme ho měli taky už hotovej víceméně, takže teď se pustíme teda do toho, do těch nástrojů prvně, takže budeme tady vyloženě fakt potřebovat všechny nástroje. Nevím, jestli je tam teda potřeba normální stick, jestli se tam využívá normální stick, vypadá to, že jo, u toho Blaze Goldu taky. Dobře, ono by to mělo jít teda předělat i v tom, ve smithing table, ale to bychom potřebovali tady ty Blaze Goldový smithing templity, to se mi nějak nechce dělat, takže to uděláme prostě klasicky po staru, klasickým receptem. No, takže si vezmeme nějaký sticky k sobě, moc jich tu teda není, ale snad bude dostačovat. Takže začneme rovnou teda třeba pickaxama, takže tady máme z ferrycoru a tady máme z Blaze Goldu, to by se mělo taky splnit oboje, teoreticky. Jo, tak my jsme měli pickax už hotovej, ježiš, no nevadí. Tady máme Blaze Goldovou exku, lopatku, pak můžeme teda rovnou i meč, myslím, že tam byla i ta motička, ale to si jistý teda nejsem 100%, myslím si, že tam byla ale taky, takže takhle a co nám tam ještě chybí? Luk naposledy, ok. Tak, tady máme luk a to by teoreticky měl být celý ten quest splněný. Jo, quest completed, super. Takže ten můžeme hodit, no nemůžeme hodit do skladu, protože se tam nevejde samozřejmě, jak jinak. Teď to samý teda uděláme ještě s tím ferrycorem. Tak, tady máme luk a to by teoreticky taky měl být celý ten quest splněný. Jo, vypadá to, že jo, super. Co tady z toho ferrycoru ještě máme? Nějaký primal coal, ten se dělá jakým způsobem? Raw primal coal, to se dělá z coal bloků, nebo? Jo, to se dělá z coal bloků, ok. Takže si vezmeme nějaký coal bloky teda, tady si jich můžeme vzít zase 6, to by mělo snad bohatě stačit na ten quest. Tak, to máme primal coal, super, takže když ho tady vezmeme, tak by mi to teoreticky mělo, jo, quest už splnit, super. To už máme, fuel canister, jo, ten je taky jednoduchý na výrobu a nakonec tady máme nějaký ferrycore wrench. Jo, takže to by neměl být problém splnit už všechno. No, takže začneme. Takže tady máme teda wrench. Jo, počkej, já to musím prvně hodit do oblíbených, protože mě to vždycky vyhodí ze skladu. Celá na hovno, ale co se dá dělat. Takže tady máme teda wrench a tady máme ten fuel canister. Super.
super. Takže co se týče Ferricoru, tak by mělo být už všechno splněný. Tohle to si teda můžeme uklidit. Podíváme se radši. Jo, máme to všechno splněný. Tohle to můžu taky odškrtnout. Nevím, proč jsem to neodškrtnul už předtím, ale co se dá dělat? Tak, Blaze Ember. OK, to se dělá jakým způsobem? Blaze Ember z Primal Call bloku. Aha, OK, takže my toho možná budeme potřebovat o něco víc. Dost víc bych typoval. No, každopádně můžeme si tu vyrobit zatím dva bloky, to by mělo teoreticky pokryt minimálně ten quest. Tak, to máme tady teda už předělaný, super. Jo, quest splněný, nice. Tak, a co se Blaze Goldu týče, tak nám tady chybí vyrobit nějakou vantku, ta taky vypadá dost jednoduše na výrobu a dál tam máme tady Totem of Defricol. Jo, na ten bychom taky měli mít snad všechno. Možná Enderpearlu nemáme, to si nejsem jistý. Jo, Enderpearlu nemáme. Takže to si půjdu v rychlosti zabít nějakýho Endermana, když máme noc. Jo, 6 Enderpearl z jednoho Endermana, nice. No, takže teď už bychom na to měli mít všechno. Takže tady máme Totem of Defricol, což podle názvu bych typoval, že mě vrátí, on tady popisaně není, že mě vrátí na místo, kde jsem umřel, když umřu, takže to by asi dávalo smysl a nakonec tady máme teda Blaze Jet Wand, super. Tady nevím, co dělá, to bychom si museli přečíst. Jo, takže abilitky má teda, že se opraví v lavě a vyhodí mě do vzduchu, když ho použím, když ji použiju. Takže to můžeme klidně vyzkoušet. Nevím, jak to funguje. Možná to tam pro mě musím mít. Enabled, press V. Disabled, enabled. Jo, takhle. Aha, OK. Jo, tak ono se s tím dá tak jako na půl a i lítat. Sice to nemá teda moc durability na to, ale asi by to bylo docela fajn mít. Už na začátku, kdybych věděl, že to dělá tohle z toho, ale tak přečíst jsem si to klidně mohl, že jo? No, takže Blaze Gold už bychom taky měli mít hotovej a teď teda uděláme ten Celestia Gem, takže tohle typu už zase bude předělaný tohle, ne? Ten předchozí týr, jo, Blaze Ember, jasně, a pak budeme potřebovat teda hromadu toho Celestia Gelu. Takže budeme potřebovat hromadu diamond bloků, což nevím, jestli na to máme úplně kapacity teďka, ale vyrobím si jich takhle 12 a uvidíme. Tak jeden tam teda vrátím, jo, nevrátím, protože na to nemá místo, takže takhle. A dojdeme si to teda udělat do toho Celestia Gemu, to by snad mohlo stačit na to, na co to potřebujeme. Tak, 43 Celestia Gemu, to by snad mělo stačit na všechno, na co my to budeme potřebovat. Takže my tady z toho vyrobíme zase klasicky celý armor set, tak botičky a máme to teda hotový a to se potom myslím vylepšuje už jenom pomocí toho smithing templitu, ne? Nebo z tohohle to tady taky vyrobit klasicky jako vanilácky. Jo, dá se to taky. Jo, já jsem myslel, že se to právě dělá jenom tady tím a ono je to úplně jedno, takže klidně si můžeme vyrobit armor set už i z toho Eclipse Aloe, když už jsme v těch armorech, že tady máme legíny, tady máme teda botičky, helmu a nakonec teda takhle chestplate, počkej, ještě umět chestplate poskládat, tak super. Takže to máme nejlepší armor, co se týče Just Dire Things, nevím, jak je na tom oproti tomu, co máme my na sobě, těžko říct. Máme tady ještě nějakou vylepšenou čestku, protože v týhle už dochází místo a v dnešní epizodě se mi to fakt ještě vylepšovat nechce. Tak, tady máme další diamond čestku, takže ji tady akorát přidáme, super, takže to už máme ty armory hotový a vypadá to, že toho Eclipse Aloe budeme potřebovat ještě víc, takže jak jsme na tom s Netherite'em ještě docela dost, takže si uděláme ještě jednu celou várku takhle těch šesti a to by mělo víc než bohatě stačit už. Tak, máme teda nějaký další Eclipse Aloe, takže to už by mělo snad víc než bohatě stačit, takže teď si akorát zase vezmu sticky, možná si jich budu muset teda, jo, já mám ještě nějaký firmentáři, že si jich tady nechám jenom pár. A vyrobíme si z toho zase celý teda set vlastně nástrojů. Tak, teď už nám zase chybí od každého okrát luk, takže tady máme teda Celestia Gem luk a tady máme Eclipse Aloe luk. To by měl být teoreticky nejlepší luk ze hry, protože jiný vylepšený luky tady pořádně ani nejsou. Super, takže to by měly být tyhle dva questy taky splněný. Nice, a teď to po nás chce teda vyrobit ještě Paxel, takže typu, že ten se bude vyrábět takhle z těch nástrojů akorát. Jenom teda nevím kde. Tady to máme questu, jasně, ale jak se z toho dělá Paxel? No přímo recept na to není, takže já to prostě zkusím akorát naházet všechno takhle do jednoho, ne? Možná ten tam není, já nevím, to je, jak se z toho dělá ten Paxel. No, co jsem si četl na internetu, tak by se to teoreticky mělo dělat ve smithing tableu. Nevím, proč na to není pořádně recept v tom, tady v tomhle s tom, ale těžko říct, tak to zkusíme. Tohle a tohle by se mělo spojit teda a vypadá to, že to nejde. Jo, počkej, já to mám ve špatném pořadí. Takhle? Yes, a máme Paxel, super. Takže to máme pickaxe, axe a shovel. A máme teda z toho Paxel. Takže to a samý uděláme teda ještě takhle s tím s tím Eclipse Aloem. Super. Takže to máme oba dva Paxely. Fakt nevím, proč na to není teda recept, nebo jo, tady máme akorát recept takhle, ale přímo na spojení tady nic není. Tak ještě jsem to na tom netu našel. Každopádně, to máme tady ty dva questy teda taky splněný. A nakonec tady máme ještě dvě vantky vlastně na vyrobení. A vypadá to, že je to vždycky upgrade na předchozí týr. Takže tady tohle si zase poklidíme, to nebudeme potřebovat a vezmeme si tady k sobě teda tu vantku, co jsem si craftil předtím, tady, Blaze Jet Wand,
Tak, a když na ní nabijeme účko, tak ji můžeme teda vylepšit pomocí jednoho Blaze Goldu a jednoho Celestial Gelu, Gemu teda, a máme Void Shift Wand a tu teda můžeme vylepšit pomocí jednoho Celestial Gemu a jednoho Eclipse Aloe na Eclipse Gate Wand. Super, můžeme se schválně podívat, co dělá. Tady ta nejlepší. Jo, ta umí otevírat teda nějaký portály, můžeme je teleportovat a má to teda zase ten Airbust, jak to mělo předtím. Airgust teda. Je to nabíjecí, takže bychom to teoreticky mohli zkusit nabít a aspoň bychom se podívali, co to dělá. Aha, to se nabije vyloženě během jednoho týku snad. Jo, on mi to takhle ukáže, kam mě to jako portne, jo. Wow, ok. Portne to docela daleko, jako co si budem. A když mě to asi nebude mít kam portnout, tak to bude mít... Jo, se takhle můžeme doslova teleportovat, ale vypadá to, že to má nějaký cooldown určitej. Tf, ne, já jsem to jenom tak naspomoval, že se to zasekalo. Tak dobrý vědět, že se to dá trošku i rozbít, ale žere to teda dost energie, no. Chtěl by to baterku, pokud bychom to používali nějak větším, ale nám je to víceméně k ničemu, když máme ten jetpack, že jo, takže to úplně používat asi nebudeme. Tak a nakonec tady, co se týče tady těch horních questů, tak nám chybí akorát ty soily, což to by mělo být poměrně jednoduchý, to mi stačí vzít tady akorát hou od těchhle z těch dvou věcí a použít ji na trávu a to by mělo právě předělat na vlastně soil toho určitého týru, že takhle a takhle. Já nevím, jestli my to musíme i sebrat, možná jo, těžko říct, tak to zkusíme, uvidíme. Ne, to mi dá jenom klasickou hlínu, tak nevím, proč se to teda nechce splnit. Je to jenom odklikávací, aha, tak to jsem ani nemusel dělat, no, co se dá dělat. Každopádně tahle je podle questu nejlepší tráva prostě na růst rostlin, že by to na to mělo růst nejrychlejc, takže to pak můžeme třeba zkusit, ale nevím, jestli to někdy bude ještě potřeba, každopádně tak nějak by to mělo fungovat. No a teď poslední dva questy teda máme ten Void Flame Coal a Eclipse Ember a to typu, že furt bude to samý jako předchozí týr přes Gůčko. Jasně, takže my budeme potřebovat víc coal bloků 100%, takže si tady vezmeme další coal bloky, vyrobíme si, já nevím, dvě várky, takhle 12 jich vezmu, tady si vezmu ten Blaze Ember a uvidíme, kolik toho vlastně budeme potřebovat na to, abych vyrobil ten nejlepší týr. Tak, tady máme náš první Void Flame Coal. Nevím, jestli ty tři krystaly teď budou úplně stačit, já to radši chodím vždycky dávat do toho Enrichment Chamberu, protože máte 100% šanci na 4 vlastně. Jo, a bude nám to teda stačit, super, takže to máme tohle splněný. Teď z toho uděláme teda jeden blok, na to, že jsem začínal s 12 koulama blokama koulu, tak teda neumím mluvit. A vlastně 6 ještě předtím, myslím. Tak z toho máme jeden tyho Void Flame Coal blok, z kterého by se nám teďka teda mělo vyrobit tady ten Eclipse Ember, což jeden by měl přepálit 81 itemů, nebo respektive 81 krát víc než koul, aha, takže to ani nevím kolik je, počkej, to by mělo psat takhle, když na to dám účkem, tak by mi to tady mělo psat, to přepece 650 itemů, jeden, to je docela OP, jako, ne, že bych to nějak využil teďka v tuhle chvíli, ale jako pěkný, no, co si budem. Přepís prakticky 10 taků jednou věcí, to je hodně pěkný. Tak, tady máme teda tuhle poslední Eclipse Ember a máme teda, co se týče vrchních questů, máme všechno splněný, takže paráda. No a mě už tak nějak došel čas, takže zbytek questů si vlastně splníme v příští epizodě. Teď příštích pár epizod bych chtěl tak nějak věnovat tomu plnění questů, protože jsme dost pozadu, co se questů týče. Teď se spíš jen tak prostě hrál to, co mě napadlo, takže teď bych se chtěl pořádně pustit do těch questů, prostě posplňovat jich co nejvíc můžem a hlavně příští epizodu doděláme ten sklad, nebo respektive vylepšíme ten sklad. Já jsem se koukal, máme tady i, myslím, extended tady tenhle ten ME drive, když se podíváme tady do Applied Energy Sticks, já tam dokonce jsem, tak tady by to někde mělo být, teď si nejsem jistý, kde to bylo. Jo, tady, ME extended drive, který unese dvakrát tolik disků než klasický a co jsem se koukal, tak to není ani až tak hrozný na výrobu, takže do toho bych se možná taky podíval a hlavně co se týče tady organized storage, tak tady máme 3 prdele různých disků na vyrobení ještě, takže máme fakt co dělat, takže uvidíme, kolik toho stihneme ještě taky příští epizodu a tu další a podobně. Tak jo, tohle bylo všechno pro tohle video, já moc vám, že se vám líbilo, pokud ano, tak na ně zapomeň hodit like, pokud ne, dislike a pokud se nový, tak taky nezapomeň dát odběr a zapnout si notifikace, ať vám nešlo žádný příští upload. Ještě jednou obrovský díky všem sponzorům kanálu, fakt si cením vaší podpory a samozřejmě, kdyby to byl někdo nový, komu by se můj content líbil natolik, že by mě chtěl finančně podpořit, tak může skočit pod video, kde na tlačítko připojit se. Tak jo, tohle bylo všechno, já jsem Jak, doufám, že se na vás vydá. Čau, čau.